Tak, tohle je Madhouse 3. Začal bych rutinní kontrolou výbavy. Jo, jasně, Lucerna nejde rozsvítit, to je... No, tak nějak očekávatelný, ale... No. Tak jo. No, teďko po týdnu úplně přesně nevím, co jsem tady měl v plánu udělat, ale určitě to bylo přežít a najít volej. A možná nelovit divný exkrementy z různých kanálů. Nebo co jsem to tady dělal. Ha? A co to dělá tohle? Hlavní strojov na ovládání dveří. No, tak to očividně moc nefunguje, ne? Tohle tady je taková tma. Takže strojovna, dobře. Takže, no, to je super, zase páky. Nějaká nápověda, co s tím jako mám dělat, třeba? Ne? Žádný poznámky, no to je výborný. To je jednoduchý život, ne? Když člověk nemá žádný poznámky. Přijímací zpráva, tohle by možná mohlo napovědět, ne? To je blbost nějaká. Taky ne. To taky úplně nevypadá, to je jenom o tom Helmutovi. Volej taky není. No to je úplně v prdeli tohle. A co tohle je furt? To bylo takový problém, kurva, tady nastavit, aby to nebylo... Aby to nemělo to? Jako kolizi? To je hrozný tohle, se tady vždycky o to zaseknu. No ale tak já jsem byl jeden z těch lidí, co to testovali, takže... Jsem si to očividně nevšiml až teďko, no. A nebo jsem si to všiml a sabatu řekl, ne, to opravovat nebudu. To je vlastně dost pravděpodobný, no. Jo, to zní úplně přesně jako sabatu. Když nad ní tak přemýšlím. Tak jo, takže plán je rozsvítit tady co nejvíc loučí. Ten plán je už koukám částečně realizovaný. To je tady fakt absolutní tma, mám pitch black monitor. Kromě té bílé tečky, co je uprostřed. Ale jsou vždycky naproti? Ne, nejsou. No ty vole, takhle si šetří bitrate. Člověk nechá, aby mu vyhořela lampa a potom má, nemusí uploadovat tak velký videa. Jo, to je kurva geniální tohle. Já nevím, co mi tady brání, to není zeď, ne? Ne, není. No, jenomže něco mi říká, že tu tady jsem přišel, ne, jasně, že jo. Tak, dobře, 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 aspoň jsem se trošku zorientoval, to je taky dobrý. Něco mi říká, že tady ta část není úplně jako navržená pro to, aby člověk neměl lampu. I když možná, že jo, hele, jsou tady louče, jo, kdyby tady nebyly, tak potom by to bylo úplně v prdeli. Na druhou stranu, kdyby tady nebyly žádný, tak by se třeba triglo takový to rozkoukání ve tmě. Protože dokud jsem furt ve světle, tak ta hra mě bude tím prudit, že to tu bude úplně černý. Něco tu chybí. Něco podle mě, ale něco, co tu je a já to nevidím. Dobré, to je přesně ono. Něco tu je a já to nevidím, protože mám pitch black monitor. Skoro. Třeba teď. Teď nevidím vůbec nic. A pochybuju, že na tom YouTube
bude něco vidět, protože mám pocit, že to disk je ještě víc stmavý. Ale tady něco možná? Ne, to je kotelna, ale kam to směřuje? Ale tady jsou dveře, tyhle. Škoda. Takže to je strovna, no tohle to musí něco udělat, ale... Jako... Aha. To je takhle. Já jsem si říkal, že seru na to, abych tady něco z nějakých nápovědy dělal, ale ono je to až takhle primitivní. Do prdele. Je to nutný tohle v týtně, kurva. No tak to jsem úplně v píči, to já tady budu hodit dlouho. Malý ptáček, takový malý ptáček, malý jako vrabec. Ty vole, asi mi chybí kontext, abych to úplně pochopil, o čem se tady píše. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? No to mi úplně nepomohlo. Zatím je furt možnost, že je to nějaká sexuální básnička, jo? Puste mě ven. Chci za ptáčky. Dobře, asi to bude básnička o nějaký nymfomance. Chci se na ně podívat pusou. No tak tím se to fakt nevylepšilo. Já totiž vidím pusou, aby bylo jasno. Oči jsou mi k ničemu, když mám pusu. A ptáčkové se mnou komunikují telepaticky. Říkají mi takové krásné věci. To byste nevěřili. Už se na ně těším. Aha. Aha. Jo. Ať mi nikdo neříká, že ten, kdo tady psal ty poznámky, neměl něco v krvi, ať už to bylo cokoliv. Je neuvěřitelné, co dokáže vyplodit chorá mysl. A teďko dejme k čertu úplně tu skutečnost, že se snažil popisovat nemocní lidi, jo? Prostě Svankes u toho musel chlastat. Prostě když psal poznámky do Madhouse, tak chlastal, a když psal poznámky do Obscurum, tak si u toho musel vytáhnout nářadí. Já jsem na to přišel. No skvělý, tak jo. To je nejlepší jebnout tady tím do toho, že jo. Ale ten idiot na to nereaguje, takže proč na to nereaguje? Já nemám problém s tím tam vyběhnout, jo? Já i vím, kam to patří, akorát nevím, jestli to bylo vlevo nebo vpravo. Myslím, že vlevo. Jde jenom o to, že když nemám žádný zasraný volej, tak já mu naběhnu přímo do cesty a pak se leknu, já se lekat nechci. A je to nějaký klid, ne? A zase tu máme tu situaci, jako když člověk najde pavouka na poštáři. Odejde pro kapesník, vrátí se. Haha, pavouk nikde, že jo? Je to prostě skvělý. Píči. Ale počkej, když tu s tím takhle jebu, už by musel přijít. Co je to za čarodějnictví sabatu? Ne, počkej, ještě dvě, ne? Akorát nechápu, co to má jako otáčet, jo? Ozubený kola mají něco otáčet, že jo? A tady je jako co? Kurva, ty vole, tohle mě ale mrdá, to... Je strašný. Tak, teď ani nevím, ve který celé jsem byl. Já tady prostě nic nevidím. Nebyly tady náhodou rozbitelný bedny? Ne. Mám pocit, že v těch občas... byla random šance, že vypadne volej. Nebo nějaký jiný item.
je postel, jestli dobře vidím, jo. Ale. Ty vole. Ale, můj monitor má barevný pixely. Dobrý zjištění. A co takhle volej, ne? Nic? Kurva, ale už. Jo, to je postel jenom. Máš tady sticky array v sobotu? Počkej. Nemáš? Nebo je máš tak malý? Máš je malý, aha. To já jsem byl při vývoji Wackersbergu tak línej, že jsem počítal s tím, že to musí fungovat, i když to na to člověk hází z dálky, proto se mi udělal velký. A pak jsem za to byl vděčný, protože jsem byl tak příšerně línej už potom, že když jsem chodil po té strojovně, tak už jsem to jenom házel z dálky a bylo mi to úplně uprdele všechno. Tady už jsem byl. A myslím si, že bych měl jít teda ještě trochu dál, že jo. Já nevím proč, ale teďko by mě hrklo jak hovar, jo, protože když jsem viděl tady to kolo, tak jsem viděl toho Aloise. Takovýho toho enemáka, co má něco podobného na krku. To je ta úplně zbytečně debilní paranoia. Když u toho člověk moc přemýšlí. Je to možné, já se ani netrefím ven, no dobrý. Kurva, kdyby tady nebyla taková skurvená tma. To je ta cesta zpátky, že jo? Určitě jo. Myslím si akorát, že ten brut, nebo co to tu bylo, by neměl mizet tak rychle. Jestli je to po tou postelí někde. Tak mě to akorát tak nasere, ale ne, nevypadá to. Mě z toho bolí oči, vole, s týdmi. Kale. To je další, kde jsem ještě nebyl, protože kdybych tu byl, tak bych to rozsvítil. A nic, aha. No, tak jo. A tady bylo co? Jo, odsaď přišel ten kretén. A tady je kolo, jo, dobrý. Všechno dává smysl. Kruh se uzavřel a tak dál. Aj. Otevřeme zase pěkně, kurva. No. Zase nemůže najít to kolo, protože mi to upadlo. Protože tady uplác kurvená tma tohle. Mě tak sere. A to Sabatu párkrát udělal. Jednou. Ne, víckrát udělal mod, ve kterém nebyla lucerna, ale jednou. Na to v životě nezapomenu. On jednou udělal mod a řekl mi, dá se to projít úplně v pohodě. I když tam není lucerna, tak uvidíš. Já jsem to hrál 20 minut. 20 minut jsem měl absolutně černý monitor. Já si nedělám prdel. Černý monitor občas, jenom občas, tam objevilo nějaký náznak modrý barvy někde. A to nebylo takový to rozkoukání. Já jsem o tom říkal, jestli si dělá jenom prdel, nebo jestli to myslel vážně. A nějak jsme to zkoumali, protože se ukázalo, že on to myslel vážně. Zjistili jsme, že on měl nějak jinak nastavenou gamu, nějak
abnormálně, nebo monitor, nebo něco z toho. A pak když jsme to zkoumali, jak jsme zjistili, že skutečně člověk, normální člověk, s normálním nastavením amnézie, nemá šanci ten mod hrát. A já jsem fakt tady chodil, v tom moru jsem chodil 20 minut v úplný temnotě. To, co vidím teďko, to, co vidím teďko, je luxus, protože se dokážu trefit do dveří. Oproti tomu, co tam bylo předtím. Já jsem během toho cítil takový divný tlak na očích. Nepopsatelný. Jak jsem se pokoušel v té totální temnotě rozeznat aspoň jakýkoliv náznak, že by tam existoval nějaký svět. To bylo hrozný. Oni mi nevěří, stále jim to opakuji, pořád dokola, ale oni mi nevěří. Na Wackersbergu žijí upíři. Hrabě Gottfried je upír, chtěli mi sát krev, chtěli ze mě také udělat upíra. Prý, že Bůh neexistuje. Ale jen Satan a Asmodeus. Já nechci věřit v pekelný stvůry, nýbrž v božího syna. Tak už mi sakra věřte, na Wackersbergu jsou upíři. O Wackersbergu se vypráví mnohé divoké historky. Avšak tomuto chudákovi evidentně přeskočilo. Bůh ví, co tam doopravdy zažil. To máš sakra pravdu, chlape, ty vole. O Wackersbergu se vyprávěly jednu dobu hodně divoký historky. O Wackersbergu kdysi vyšla 36 kapitolová kniha, která mě popisovala jako absolutního splozence pekla. Jo, takže ano. Ty vole, zase tady vidím píčo. Tady není prostě už posledních nějakých půl hodiny hry, když počítám i předchozí video. Kurva volej. Ani já se tady ani nemůžu rozkoukat. Nic. Prostě tma. Musíme jít pospátku, abych aspoň... Ale tady je zeď někde. Tady jsou asi dveře. Který jsem otevřel. No, tady se aspoň rozkoukám v týdně. A ty sudy mi něco říkají, ale. Ty sudy mi něco připomínají. Tady je totiž někde, mám takový pocit, počkej, já připůjdu sem. Tady totiž někde. Určitě chybí tam mříž nahoře. Ale já to v té tmě nedám, ty vole, abych tady někde skládal sudy. To je zamčený. Tady je mříž. Tady taky. Ale tady nevidím vůbec nic. Tady bych to ani nenaskládal. A to je všechno, jo? Nějaký divný. Tady je mříž. Mi neříkej, že tam... Je dobrý, tady je taky mříž. Hlavně, ať nemusím dělat nic takového s těma sudama. Tam, kde není vidět vůbec nic. Ale tady to bude. Jo, a tady je konce papír, který jsem si nevšiml. No ty vole. Tady si zase někdo nakoupil lahvičky s ingoustem, co? Hm?
On si myslí, že nám může ucpat hubu penězi nebo výhruškami, že s námi může manipulovat, jak se mu zlíbí. On si myslí, že když bude používat toho odporního Birkensteina jako nastrčenou figurku jeho nekalých raidů, že mu to bude donekonečna procházet. Byl jsem prostý mnichovský kupec, jenž sídl na Riedenmarktu vedle domu notáře Josefa Riegla. A právě Riegel mě seznámil s ním a také s velmistrem. Nejprve mi pletli hlavu slovy o lásce, o bratrství a o vzájemné pomoci a důvěře. Chtěli, abych vstoupil do toho jejich řádu. Do řádu Alexia Kellnera. Ano, tady v této cele, kde schní, se nestydím říct to na plnou hubu. Uctívají sériového vraha Alexia Kellnera s odůvodněním, že to byl živý člověk, zatímco o existenci Krista lze pochybovat. Naletěl jsem jim na jejich sladký řečičky. Potom mě požádali, abych poskytl řádu malý dar, pak další, a nakonec chtěli schramsnout celý můj majetek. Když jsem odmítl, zajali mě a hodili do této cely. On spolu s velmistrem Birkensteinem a několika fanatiky. Tady mě mučením nakonec donutili, abych podepsal převod svého majetku na řád. Přišel jsem i ten sparchantělý zrádce Riegel, který s nimi táhne za jeden provaz. To jenom, aby hned na místě notářsky potvrdil mnou podepsanou listinu, aby ty pijavice hned mohly běžet do banky a vybrat si mi hotový peníze. A já teď ležím zde, na schnilý slámě a bilancuji svůj život. Dopadl jsem opravdu špatně. Jsem na tom dokonce hůř než ten vrahoun Kramberg, který obývá luxusní pokoj v jednom z horních pater. Doufám, že všichni schoří v pekle. Birkenstein, Riegel, i on. Doktor Wolfgang Penner. To on stojí za tím vším. On je ten, jenž tahá za drátky. Podepsán Alois Lus? Los? Alois Los. Adolf Los. To je jedno. Bože, já tomu nemůžu uvěřit. Takže za vším stojí doktor Penner. Věhlasný a všemi vážený doktor Wolfgang Penner. To není možné. Takže zřejmě on inicioval založení řádu Alexiuse Kellnera. Schudlého Birkensteina za nějakou almužnu používá jako nastrčenou figurku a sám bohatne díky členům řádu, které po důkladné indoktrikaci donutí po dobrém či po zlém, aby na řád převedli své majetky. A když je vysaje, zavře je zde v bláznici nebo rovnou zlikviduje. Proto museli zemřít oba Lipnicové. Jak odporné! Tomu musím učinit přítrž. Musím najít doktora Pennera. Budeme muset odpovědět na spousty otázek. Jo, tady si pamatuju. To si doteď pamatuju. Když jsem tohleto daboval, tak to slovo indoktrikace, jakkoliv je na pohled jednoduchý, tak v tom dlouhým souvětí mi to skurvilo tolikrát. Ale tolikrát. A tolikrát. Jak se člověk soustředí v takhle dlouhém souvětí, tak říct zdánlivě primitivní slovo se může někdy zdát výzvou. A čím víc to člověk sere, čím víc se to nedaří, tím spíš se to znova a znova posere, že jo? Ty vole, co to tady kurva je, vole, já nevidím, na co to stavím, ten sud. No tady to, tady něco je, já nevím, co tu je. To je další sud nějaký? Já nevím, co to je. Ne, ty vole, já chci sudy a ne dveře. Ty vole. Mě to začíná malinko štvát. Ta tma.
Nešlo by to ojebat takhle? Hele, hele, hele. Ah! A jsem to, jsem tu. Dobrý, co? Vždycky v amnezii je dobrý skákat bokem. Bokem se dá vyskočit výš než normálně. Počkej, ale jak si tím pomůžu? Já nevidím ani dostatečně na to, abych pochopil, jak si tím pomůžu. A nevidím ani kam šlapu, takže otázkou nešlapnu na tu část, kde chybí tam mříž. Počkej, to nedává smysl. Tudy vylezu ven. Že jo? Tudy jsem vylez. Dál to nejde, takže musím pokračovat tu tady. Takhle jdu. Tady je furt mříž. Tady přijdu prkno. A tady je co? Tady je furt mříž, ne? Já bych rád pro klid duše, abych viděl aspoň. A ono se to furt nic ne, nechce. Tak tam šlápnem. No dobře, tady furt něco. Tady ale vidím mříž, dobrý. A tady co, když skočím dolů, tak si nepomůžu, ne? Nebo jo? Bo obejdu nějakou bránu? Ne, to je úplná kravina. Já to nechápu. Nebo jestli je tu nějaká brána, tak já ji nevidím. Nebo nějaký dveře, který tady ti obejdu. Tady jsou dveře, ale... Já přece dojdu tamhle. A když skočím dolů, tak stejně půjdu do těch dveří. Tak co to je? A, možná, že to je ta myšlenka. A já furt nevím, na čem stojím a kdy spadnu do země. A to je furt k hovnu, furt jsem ničeho nedosáhl. To je úplná sračka tohleto hrát, když nevidím na cestu. To je taková hrozná kravina. To je tak hrozně nepříjemný. Ne, to určitě ne. Určitě si nepamatuju, že bych tu někde takhle šíleně skákal. No, skvělý, no a teď můžu jít znova, že jo, protože ty skurvený dveře, nebo co to je, nemají kliku. Potřebuji nějak obejít. To je fakt skvělý. Sorry, ale tady měl být volej. Neserte mě, tady fakt měl být volej. Jeden, kurva by mi stačil. Jestli tu je, tak sorry, ale... Já si myslím, že ne. Protože ty objekty aspoň trošku v té tmě svítí a já už jsem tady prošel každý zasraný centimetr. A kdyby tady něco svítilo? Tak co bych s tím udělal, co? No, to bych to sebral, ne asi. Ah, tak. Kurva vole, jdeme znova, druhý kolo. Tak. Já to nechápu, já nechápu tu myšlenku. A to je zase... To není proto, že bych byl debil. To není kvůli tomu, že by Sabatu byl debil. To je kvůli tomu, že já něco nevidím. Něco důležitého v té tmě nevidím. Já si myslím, že to souvisí tamhle s tím prknem nějak. Ne, to ne, tohle, to už to fakt ne, ale. Počkej, jak si to tady projdeme, jo? Odsaď se sem nedostanu. Tady, když to
To musí poblesk kolem dokola, co? Určitě. Tak, jdeme znova ničit mezerník. Ne, tady je už ale překážka, takže je tu tady. A tady nevím, co je, proč, protože nemám olej a dole je skurvená svíčka, která kdyby tu nebyla, tak vidím úplně v pohodě, že jo. Bohužel, bohužel ten engine takhle funguje, dokud je hráč ve světle, tak neposkytne tu možnost se rozkoukat, jakoby. Ne, to taky nedává smysl. Já nevím, co mám dělat. Sabatu, ty vole. Já nechápu, jak fungovala tvoje hlava v té době, kdy jsi tohle to tvořil. Není možný, já si nepamatuju, že bych se tady v životě zasek na této části. To je úplně směšný tohle. Tady to fakt nejde, že ne? Tady je to uzavřený ze tří stran. No tohle... to si tady nemohl nechat jeden volej. Jeden. Jeden volej. By mi stačil. Jeden, kurva. Nic víc bych nechtěl nikdy. Tady to nejde jít, tady je sloup. Tady to nejde jít, tady je sloup. Tady jde jít, OK. Vyloučovací metodou. Skočím dolů, ničeho nedosáhnu. Tady je co? Já to nevidím prostě. Já nevidím, co tady je. Zeď, zeď, hele. Co to je? Ty vole, to si děláš prdel. Jeden. Jeden volej. Jeden by mi stačil, abych tohle to viděl. No, tady je ten doktor Kočička, ne? Kdo jste? Jmenuji se Uwe Kittel a jsem jedním ze žurnálních lékařů. Já spadl jsem a... Ano, spadl jste do výtahové šachty, ale budete v pořádku. Ohmatal jsem všechny vaše kosti a pravděpodobně jste si nic nezlomil. Máte nějaké oděrky a pohmožděniny. Ty jsem vám již ošetřil. Dobře. Tak díky. Detektive, on už o vás ví. Ví i o tom, že jste nechal zatknout Birkensteina. V poslední době se s ním děje něco divného. Musel úplně zešílet. Zabíjí každého, kdo mu přijde pod ruku. Prosím, detektive, jděte a zastavte ho. O kom to mluvíte? O Pennerovi. O kom jiném bych mluvil? Ano. Proto jsem přišel. Chci s celým tím šílenstvím okolo řádu skoncovat. Poznámky, které jsem našel v blázinci, jednoznačně dokazují Pennerovu vinu. Půjdu a zastavím ho. Pak mi nezbývá, než vám popřát hodně štěstí, detektive. Děkuji vám, doktore. Budu ho potřebovat. Jak jsem to tehdy vůbec dělal? Já jsem se nějak divně
vykroutil krk a... Jednoznačně dokazují Pennerovu vinu. Půjdu a... zastavím ho. Jo, to je... Bolí z toho krk jak svině, ale... Ten efekt to udělal, akorát to někdo skurvil tím, že mi dal minus 30 pitch, že jo, sabatu, že jo, dík. Člověk by si tady, vole, kvůli tobě krk vykroutil a ty mu ubereš pitch. A nikdo nikdy nechce, abys mu ubral pitch, kdyby z něho hodně blbě. Co to je, nějaký Penumbra Environment, ne? Tohle si vůbec nepamatuju. To, je, to má Penumbra feel. Já ani nemám pocit, že tady je 60 fps. Jak je to možný? Jak je to možný? Protože ta hra musí běžet na 60. Jako jde to víc, jde to nastavit navíc, ale potom se sere fyzika. Při určitých funkcích. Nevím, proč tady mám pocit. Možná, že je to jenom placebo. Protože Sabatu tady vypustil svoji mlhu a jiný efekty. A možná, že to je jenom fakt pocit. Každopádně, už jako mě z toho bolí huba, jo, to furt říkat, už mě fakt. Tak to byl kurva velký blesk. To jako, to mi hodně. To mi hodně ruplo. Ve hrudi teďko. Fakt jako ale. Ty pičo. To mi neudělalo dobře. Jedna věc je tady tu hru hrát v noci, jo, to je samozřejmě správný způsob. A ve tmě, v absolutní tmě. A druhá je, když najednou... Dobře, tak jo. No dobře, jestli ta bouřka nebude pokračovat dál v tomhle stylu, tak já pokračovat dál budu, ale tohle... Tohle bylo fakt hnusný. Já už ani nevím, co jsem říkal. Já nemám tušení, co jsem říkal. Jsem psal jako svině teďko. Já si tady prostě sedím ve tmě u amnézie a najednou celá místnost je rozsvícená, jako kdybych zmáčnul vypínač. Sice asi jenom na vteřinu nebo dvě, ale chápem se, že asi jako to není úplně zdravý. No tak jo. A furt tady není volej. Já nevím, dělám něco blbě? Přece jako, já se tu dívám, ne, že jo? Občas. Nebo furt. Ale nevidím volej. Okay, tady bylo už něco, ne? Něco jsem tady zahlíd. To bylo tohle. Bo jsem tu i byl teďko. Já furt trošku rozdechávám ten blesk. Dobrý. Tak jo, tak jdeme dál. Píčo, no, tak to je dobrá diskotéka venku. Tohle to není prdel už, ale protože... OK, tak tohle to není prdel. Jinak dneska je mimochodem 20. no teď už teda 22. jo? Ale 21.6. kdy byl... 21.6. bylo před třema minutama, kdy Český hydrometeorologický úřad vydal ty varování ohledně těch bouřek a podobně. A to, co tady bliká venku, to vypadá zajímavě.
A protože stále ještě nejsem přestěhovaný ve svém novém bytě, protože tam bych se nebál, protože v Plzni mi v životě nic neudeřilo do žádného přístroje, ani mi tam v životě nevypadla elektrika. A protože teďko jsem tady prakticky na vesnici, kde nevím, jak jsou tady řešený hromosvody a podobně, tak bych se i bál mít svůj komp připojený k tomuhle, jo? Ty krávo, no dobře. Ale v rámci toho, že já nechci, aby mi někdo teda něco odpálo desku, tak bych to teďko vypnul. Fakt, bejt ve svým bytě? Budoucím, to je fakt hnus venku. Tak se nebojím, ale tohleto... Nechci to nechávat připojit do elektriky. Hele, zase příště u dalšího Madhouse 3. Amnesia Madhouse 3. Opět bez jakýkoliv známky voleje a... Dobrá, tak jdeme dál. Posledně mi to přerušila bouřka. A ty už se teďko fakt bát nemusím. Už jsem se odstěhoval zpátky. Jsem ve vlastním bytě. A tady mi v životě nevypad prout, už bude všechno v pořádku. Tak jo, ale teď je otázka, kam jít dál. To, že se tady ovládá voda, je moc pěkný. Akorát by to ještě chtělo je dveře nějak asi otevřít. Tak, takže si trošku teďko jenom zrekapitulujeme, co jsem tady dělal. Já jsem přišel tu tady a šel jsem tam. Což znamená, že možná tím, jak byla ta bouřka, tak jsem zapomněl nebo... Neuvědomil jsem si, že tady něco je. Protože mě víc zajímalo, aby mi to neprásklo do mýho kompu. Což samozřejmě to je. Jsou tři věci, na kterých mi opravdu záleží. Můj komp, auto a přítelkyně. Akorát ideálně v jiném pořadí, kdyby náhodou na tohle to koukala, jo, tak... Kéž bych to řekl v jiném pořadí. Když tak to zedituju v tom, v postprodukci. Jenom kdyby náhodou. To by bylo keců. Hlavně na to nezapomenu. Tak jo. Ale, ovládání vody, skvěle. Tak a tady se blíží ten legendární rozhovor, ne? Nebo něco takového. Já si myslím, že jo. Že on by se měl objevit tady. Ale, to je ono. Čeho si ode mě žádáte, drahý příteli? Vy z Rudo. Takže to vy to máte celé na svědomí. Ty vraždy, všechno. Bojujeme-li za vyšší cíl. Jsou drobné řetvení vlastí. Jste nemocný. A já mám v ruce takové množství důkazů, že vás jich pomocí zničím. Rozumíte? Cože? Vy mě? Dovolte, abych se zasmál. Víte, ve skutečnosti jste to vy, kdo je nemocný. Což pak si nevzpomínáte, že jste byl u mě před rokem na vyšetření? Vy trpíte předčasnou demencí, příteli. Cože? Co to říkáte? Já... Tedy ano... Vzpomínám si. Já jsem byl u vás, ale říkal jste, že mi nic vážného není. Že přes mé halucinace jsem neztratil kontakt s realitou. Ne. Jste na tom daleko hůř, než si myslíte. Věřte mi. Mlčte! V hrdlo lžete. A kurva, ty vole, já bych možná nemusel držet pití. A mohl bych zdrhat. Jo, to zní jako dobrý nápad. Tak jo, už ani nevím, co tady Sabatu připravil za nestvůru, která sem přišla. Vím, že to bylo otravný se kolem toho proplížit. Co pa to je, že by to byl Suitor opět, jako předtím? Nic? To je nějaký divný, ne? Ten brut, který byl předtím někde tady? Asi tak hodinu a půl zpátky nebo dvě? Ještě před těma stokama, ten taky zmizel jenom tak. Jak je to možný, nebo že by to bylo jinde? On je ten mod tak skurveně velký, že občas už nevím,
co se mi s čím plete. Takže zatím vším stojí sám doktor Penner. Kdo by si něco takového pomyslel? Člověk, jenž má pomáhat slabým a nemocným, zneužívá svého postavení k vlastnímu profitu. A nebo je možná úplně šílený a neuvědomuje si smysl svého konání. Ať tak či onak musí být zastaven. Kapitola 4, výborně. Chtěl by nějaký olej, kurva. Fakt něco začíná srát, co je tohle? To není chyba. To vypadalo chvilku jak nějaký bug, ale vypadá, že tady někde prosvítá světlo akorát. Oho, to si děláš, prdel, no. Teď ještě najít. Najít. Samce oleje, samičku oleje a nechat je tady chvilku, ať se tady kuplí, aby se to rozmnožilo. To byla hodně divná poznámka, to jsem... To jsem asi říct nechtěl. To jenom zobrazuje moje zoufalství, když přijde na volej... Ty krávo, chtěl jsem se to všim. Když přijde na volej do Lucerny. Ale stejně je tady podle mě chyba. Protože tady to světlo nemá jak se dostat sem. A Sabatu tady asi nechal trošku delší spotlighty, nebo co to je. Toho jsem si taky nikdy nevšim. Testoval jsem tu hru tolikrát, ale tuto jsem si v životě nevšim. No, no, člověk to může hrát furt a furt a stejně mu něco unikne. Zvlášť to platí u vlastních modů. Vlastní mody jsem hrál furt a furt dokola. A když jsem to hrál po 50. tak jsem to nechal hrát někoho jiného. A během 5 minut objevil věc, který já jsem si v životě nevšim. Co je? Říkají mi Tony Štísko. Jako kde? V klubu Míša nebo někde v bordelu? Ale teď mám pocit, že mi všechno štěstí došlo. Byl jsem jenom obyčejný tulák, který tu a tam něco otočil. Jo, párkrát mě zaligrovali, ale dicinky jenom na chvíli. Nikdy jsem se nechával v zimě zavřít na schvál, abych aspoň chvíli byl v teple. Takže to bude s tím klubem Míša něco mít společného. No a když jsem takhle jednou vyfasoval měsíc arestu, vyšetřoval mě ten doktor Penner, že prej mám nějakou tu nemoc duše, či co to kvákal, a že prej mi bude líp u něj než v lochu. Tak já jako, že jsem pro, páč jsem si myslel, že se budu někde zadarmo válet a že mi dají kus žvance. No a skončil jsem tady, v tom divným podzemí, kde musím makat jako barevnej. Dobrý, to je dobrý, jak se vyhnout tomu říct jako makat jako černý, nebo to druhý slovo. Já myslel, že mě chtějí léčit, když jako říkají, že jsem na palici. A já tu zatím musím hákovat. Řekli, že když nebudu dělat, co chtějí, tak mě odkráglujou. To jsem teda dopad. No, to si teda dopad, vole. Tony, zvaný Štístko. A ne. Jak pojmenovat postavičku tak, že křestní jméno zní jak nějaký mafián, ale přezdívka jak nějaký odporné. Zneužívají duševně nemocné k otrockým pracem. A evidentně k tomu účelu hledají mladé lidi bez stálého domova, které nebude nikdo postrádat. Já tady asi budu na truc chodit teďko další hodinu po tmě, abych si potom mohl na chvilku posvítit, protože proč ne, že jo? Už doteď jsem tady chodil po tmě, tak si tu budu šetřit tu radost. Čekaj, neměl bych to náhodou nějak vypnout, tady ty sračky? Ideálně nahoře. Já se hlavně potom chci nějak posvítit. Aspoň trošku. Aspoň na 5 minut. Tak proto já jsem si říkal, proč, když jsem sbíral tu poznámku, která na tom byla, proč mi to furt nechtělo jí sebrat, proč to furt klikalo na tu bednu. A říkal jsem si, že by byl Sabatu tak zapomnětlivej a nedal tady static object, to je nějaký divný.
Nedal, protože ta bedna je potřeba. Tím spíš mi přijde zvláštní na ní umístit papír, ale dobře. Něco mi říká, že byl prostě tak v prdeli z toho, že Svankes chtěl tolik papírů, že už nevěděl kam to dát a řekl si, ty vole, to musím dát na tu bednu. Děj se, co děj. Na svět přicházíme s mačinou. Jaří a řovoucí, ale každý jeden z nás má svoji sudbu přede mnou. A sudba tato nás vleče k víře v dávno mrtvého Božího syna, jemuže jméno Kristus. Ano, Bůh je jen jeden, avšak Kristus neznamená nic. To slinulý Alexius. Alexius Kelner je s tím pravým náměstkem Božím. To skrze jeho počiny zvučila všichni svět volnost a svoboda konání, na kterou to má každá živoucí bytost svaté právo. Vkroč i ty v naše zástupy bezvěrče. Ponech svému osudu ta prasata a najen ty jí, jelikož dumají jen o svých břiších, by je naplnila k prasnutí. Přijdi království, ve kterém se znáš hlad či smutek. Přijď vájemství mém uplývajícím mlékem a strdím, jakož i nekonečnými lány pšenice, rži a medenostných sladunek. Napaš se, ubohá duše, a žij ve věčné blaženosti. Jo, tady se asi projevila... Tady se možná tajně projevila pravá podstata Svankesta jako takovýho. On bez tak každou neděli přednáší v kostele o svojí víře a tady měl konečně prostor to udělat normálně. Kurva, ještě že tady sabatu nechává sejby úplně všude. Je to ono, ne, doufám. To, kde jsem skončil. Spadla hra totiž. Vypadá to, že jo? Co jsem to říkal, jo? Svankes bude bez tak nějaký farář nějaký sekty, která se zaměřuje na to, že podstata života vesmíru je v tom napsat co nejdelší text. Ne, já to myslím nějak špatně, já si jenom dělám prdel. Já jsem nakonec jako i rád, že se Svankesem vzniklo tolik super projektů. Ale tady je přítel, to ani nevím. Akorát... A kurva, mě akorát mě sere, že se to vždycky tak podělalo potom v té komunitě. Kurva, počkat, hele. Laudánu. Píčo, co to je za žebřík, ty vole? Jo, ono se tam leze z druhé strany, no tak to jde do prdele. Který kokot dá žebřík takhle do prdele? To je vyloženě skurvená sviňára na tohle. Nic jiného to není. Se to ukládá snad každých 5 vteřin, nebo co je to za lagy furt? Takový ten divný zásek. Protože to se tady v tom engineu neděje. Amnesia Engine na to, jak je shitovej, tak zrovna tohle to dělá dobře, že je neustále plynulej. Pokud se tu něco takhle jebe, tak to ukládá. A když vidím, že tohleto, že mi ta hra spadla, já jsem se objevil na tom samém místě, tak to znamená, že ta hra se ukládá asi neustále. Pořád. Já vím, že teď mi to zachránilo prdel, protože jinak bych to musel opakovat kus. Takže nevím vlastně na co píču. Dobrá práce sabotu. Co se týče saveů, tak tohle absolutní masterpiece. Tady to snad ani nejde skurvit. Nic už tu není? Tady fakt člověk, i kdyby neustále vypínal tlačítko na zdroji, tak to nedokáže skurvit, protože ta hra se ukládá furt. Ale vše, co pravíte, je jen vaše bludná interpretace reality. Vše je to jen ve vaší hlavě. Vyšetřování, vraždy, nalezené důkazy. Uvědomujete si úplně, a co já? Jsem skutečný? Nebo jen jedna z vašich halucinací? Mlčte zatraceně! To není pravda. Já... jsem detektiv, rozumíte? Ha, spíš si na to detektive nehrajete. Chcete být uznouzlý, protože díky své profesní impotenci se nezmůžete na víc než na špítu vážně věrných manželů.
To není pravda. Před měsícem jsem pomohl policii vyřešit případ vraždy pekařky v Řezně. Mýlíte se, přítel. V Řezně se už téměř rok žádná vražda nestala. Je to jen další z vašich modů. Čužte, sakra! Tady by bylo fajn, kdyby to hráči nežralo sanity. To se dělá, je to taková slušnost, že když se hráč nemůže hýbat, takže se aspoň vypne, aby mu to žralo sanity. Jo, tady chudáka teďko kvůli tomu bolí hlava. Ale díky tomu, že tady jsou ty. Ano. Sanity pouštní, tak je to vlastně jedno. Čekaj, když skočím dolů, tak si pomůžu, nebo ne? Ne. Měl bych jít sem, že jo? Jo. Ale kdybych byl idiot, a to já bývám, tak klidně skočím dolů. Poor sheep that can't escape the yoke and drews of a lying face. Proč je to tu anglicky, ty vole? However, you are not lost yet. Find that dark field. Hej, sabatu, tohle si fakt posral. Neměl tady náhodou Smakes nějaký takový ten úplně srdcerivnej proslov? Nějakým způsobem se sem zamotal anglický dubbing? Protože pokud se nemýlím, tak tuto je ten anglický dubber. Aspoň to můžeme porovnat, že jo? Tady ten dubber jako je dobrý, ale nemá takovej ten uchylný fanatismus, který dokázal do toho, do té postavy dostat Svanke. Možná je to tím, že jsem zvyklý na spíš Svanke z toho hlas toho panera, ale... Připadá mi, že tady tomu chybí jistá ta uchylnost v tom hlase, kterou tam dokázal on dostat. A která k té postavě patří. Něco jako Felix Gordon v Obscuru. Ale to je moje. Tak. Hádám, že to asi bude malinko nebezpečný, dobře. Tak zkusíme to někde vypnout, hele. Já si pamatuju, že tady se někde skákalo po nějakých debilních rourách. Teoreticky by to šlo tady, protože tady je žebřík. Takže když tady začneme dělat nějakou stěnu, po který by šlo vyšplhat. No, to není úplně nejlepší, ale... Vole, já jsem kokol, do píči, proč se napřed nepodívám, jestli ta velká bedna nejde přesunout třeba. No, ty vole, teď si to bude dělat líp, ne? Tady jebnem tuto, tady jebnem tuto, ne, naopak, počkej, to je vlastně jedno, no, to asi stačí. V amnézii je dobrý skákat bokem, ale tohle to očividně nestačí, takže využijeme ještě tuto bednu a jebneme to sem. Tak, teďko tu tady přes tuto sem, a je to. A tady byl, jo, žebřík, jsem viděl ze zdola. A tady... Tady je to nějaký divný, že bych měl skočit sem, to je, aha. Ne, to je nějaký zvláštní takový. Hleda, že bych měl jít zpátky zase ještě sem. Ale to si připadám, že už tady spíš jako zkouším takový nějaký jump triky, který úplně nikam nevedou. Čekaj, to je nějaký divný, to nemůže být takhle, to nemůže být takhle, protože takhle je to takový zvláštní. Něco jako probagovat se někam. A ledaže... Aha. Ledaže bych vzal nějakou bednu, jenomže tu... Čekej, že by to fakt bylo takhle? Moment, jenom chvilku. Když bych vzal tuto bednu... Kurva dělej. Tak.
No, skvělý, no dobře, tak to... Nebyl úplně nejlepší nápad, ale jo, dobrý. Teďko. Po nás sem nepůjde postavit. Půjde. Teďko bych ji hodil sem. Dobře, tak končím se svýma nápadama. Jdeme zkoušet něco jiného. Nebo takhle, končím s proaktivníma nápadama. Protože ty očividně stojí za vliš, prdel. Musí probíhat nějak jinak. A vím to, protože já bych sem tu bednu nebyl schopný hodit takhle dobře. To znamená, že cesta je jiná. Potřeba tu udělat něco jiného. Takhle by to šlo? Vylez nahoru a prolez to takhle, ne? To je nějaký divný. To asi nebude ono. Skočit sem je taky úplná píčovina. Ježiši Kriste. A tady je to stejně zamčený, ne? Bo jako co je myšlenkou? Držme se faktů. Fakt je, že jsem došel sem. Jo, tady je normálně hráčsky přístupná cesta, která by měla někam vést. To jsem ani nechtěl. Mě nějak ten objekt pušnul dopředu. Nebo co? Já jsem se fakt nedotýkal Včka v tu dobu. Mě to prostě pušnulo dopředu samo nějak. Ono se to děje občas, když je kolize dvou objektů a podobně. No dobře, tak asi můžeme začít od začátku. Takže řekněme, že jsem přišel a vyskákal jsem tady. Tady byl žebřík. Tady jsem přišel na to, že jít dolů je píčovina, protože má smysl skočit sem. A tady? Počkej, jestli je to myšlen takhle, tak je to divný, protože mi přišlo jako úplná náhoda, že jsem sem skočil. Ale asi to taky myšlený, a dobře. Aha. Tak a dostávám se do finále, příteli. Raději si přijďte a pište co nevíš, proč jste to na jiné místě. Aby do toho vašeho úcena zesměl. Hej, to si pamatuju, ale to je poprvé, co jsem viděl, že on tam fakt přišel, ten Penner. Do té doby, to je divný, do té doby jsem neviděl, že by tam přišel. Přitom mám gamu na jedna. To je divný. To se vám nepovede, slyšíte? Za chvíli tu budou vojáci z Nymphenburgu v čele s poručíkem Volnerem. Opět další váš blud. V Kurfürstově paláci totiž není nikdo jménem Volner. Já vás zastavím. I doktor Kittel říkal, že jste nebezpečný blázen. Doktor Kittel? Opravdu? A ten už u nás několik měsíců nepracuje. Odešel do Augsburgu, kde se zřídil soukromou praxi. Dost! Dost! Mám vás po krk! Přestaňte se mnou manipulovat! Já nejsem blázen! Všechno je pravda! Vše skutečné už přestaňte prosím! Přítel, vy potřebujete pomoc a léčbu. Ale nebojte se, já se o vás postarám. Neboť jsem předurčen k tomu, abych pečoval své blížní. A pak možná také najdete útěchu v našem řádu. V jeho víře. Bude vám s námi dobře, uvidíte. To ne, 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 ne! Si pamatuju, jak jsem... Ono to je tady hrozně utlumený, protože někdo mi ubral pič, že jo? Ale tehdy si pamatuju, jsem řval na celý barák, ty vole, jsem to raboval. To bylo úplně procítěný, to bylo úplně Jenomže tady mi to někdo usek a ubral mi pič, že jo? A potom člověk zbytečně řve, zbytečně budí tady paniku, že se někomu něco stalo, když dabuje tyhle ty hovna. Když to potom někdo takhle utlumí, že jo, sabatu? Kolik lidí jsem vyděsil při dabování tady toho modu? Kolik? Kolik důchodců volalo na policii třeba někam? Že tady někdo křičí o zombíkách a Pennerovi nebo co? A čemu to bylo? Úplně k ničemu. Prděle s tím, co? Nemělo si to náhodou otevřít? Ale tady ta část je dost matoucí, je taková divná. Je to hrozně divná.
Jako, já chápu, že logicky dává smysl, že asi nepůjdu hned za ním, když on teďko tady přišel a odešel. Tomu rozumím, ale... Když půjdu sem... Ne, tady už jsem byl, to je ten žebřík, přes který jsem přelez. Tady asi ne. Ty vole, už to tady fakt začíná srát. To je píčovina. Tudy to nejde nějak jako... Jako šlo by to, jo, ale... Jde mi o to, že to není úplně user friendly. A zase jsem spát, aniž bych chtěl, dobře. Tak to možná, že bych mohl toho využít a jít se podívat, už to mimo ani kam. Jestli náhodou tady neskončily ty divný... Ale ono už to jde projít, výborně. Ber se po pravé cestě, nekráčej po bezcestí světa, nenech se mětké lžím a křesťanské zkaženosti. A nakonec svojí nohou vstoupíš na místo, jež sluje Eden, kde dospěje tvé strádání ke konci, kde najdeš novou rodinu. Navždy pak budeš kráčit aleje vykošatých břestů po věčně zdravých žitništích zelených travinách, kryt stíny krásných stromů. Staneš se plnohodný. Považ, co vše tě čeká, jak snadně se toho dosáhnout ti můžeš. Z té příčiny sdělej, co nutno sdělat jest a zaboukni jednou provždy dveře od starého světa. Abys tak vyšel ze silných plat a třesovisk a nejíž pak nikdy neuhlídáš. Jen Alexius, jen svatý Alexius Kerner se stane tvým novým otcem ještě, co by své dítko přichýlí na svoji hruč. Tak tohle byl životní výkon, ten Svangestovo dubbing. To bylo tak procítěný, to bylo tak... Bylo perfektní. Fakt tohle bylo naprosto epický. Co tam děláte, Vilumpe? Já chtěl jsem na vás počkat, abychom si promluvili, ale zapadl za mnou zámek dveří. Nepovídejte. Co pak to tady máme napsáno? Spalovací komora a ta páka vlevo? Jsou jedna jiného popisu. Jistě zažává oheň, není-liž pravda. Počkejte, Petrsne. Neukvapujte se. Já jsem doktor, jsem veřejně známá osobnost. Zatáhněte za tu páku vpravu a puste mě ven. To je ale dilema. Mám vás zabít nebo pustit, respektive předat poručík Waldnerovi? Waldner je hlupák, který vám nějak nepomůže. Jde mu jen o jeho kariéru, pak to nechápete? Ale ne. Neříkal jste, že Waldner neexistuje? To ne. Nic takového jsem neříkal. A také jste naznačil, že vlastně i vy sám jste jen halucinace. Já jsem dostal čas zjistit, jak se věci doopravdy mají. Zkusím zatáhnout za tu páku vlevo. Konec konců! Zabít halucinaci není zločin, že jo? Nechte toho, člověče. Puste mě ven. Tohle by vám jen tak neprošlo. A kdo se dozví o tom, že jsem zabil jednoho bídáka, který se z blázince udělal dojnou krávu? Který založil nesmyslný řád, aby manipuloval lidi, obohacoval se na jejich úkor a zneužíval k otrovským pracem v podzemní továrně. Jste karebáne. Nezasloužíte žádný soucit. Petrste. Prosím. To nesmíte, já nechci umřít. Udělám si to, když se tady mě nezabíjíte pro smilování boží. A ještě jedna věc. Před rokem, když jste mě vyšetřoval, jste sice konstatoval, že trpím halucinacemi, ale že si jejich nesmyslnost uvědomuji.
a nestratil jsem schopnost racionálního náhledu. A vy se mě tu celou dobu snažíte přesvědčit, že jsem blázen. A teď tu přede mnou brečíte jak malé dítě. Hnusíte se mi. Jsem s vámi hotov. Jednou provždy. Táhněte do pekla! Třeba se tam setkáte se svým milovaným Alexiem Kellnerem. Tak, překvapivý vývoj událostí, co? Nebo spíš zajímavý. Pro mě už tak překvapivý, ne? No. Ale viděl bych to tak, že příště tu hru dohráme. Respektive motné hru, to je jedno. No, v tomhle případě, když je to takhle brutálně velký, tak spíš hru. Tak jo, tak zase příště u dalšího Madhouse 3. Tak jo. Tohle je Madhouse 3. Který tady hoří asi podobně jako tehdy Sabatovo naděje, že tady ten vývoj tady toho módu bude naprosto klidnej. Tak jo. A jdeme pryč. Nic jiného už tady stejně nezbývá. Ale já mám dokonce volej to. A tuto... To je konec nějakého amerického filmu, kde všichni... Jakýho válečního filmu, kde na konci jeden hrdina jediný přijde, to tam přijde všechno zachránit, sedne někdo do letounu a pokosí tam hodně všechny. Už přestala ta hudba. To je škoda. Ne, ona furt hraje, ale není tak slyšet, protože je tady bordel. Teď kudy? Já si myslím, že dneska už to dohraju. Otečka, co tady je? To je z toho modu? Nebo to má špinavý monitor? Nebo má vodný pixel? Teď to nevidím. Teď jo. Teď to vidím. Teď to nevidím. To je nějaký bug, ne? Jak je tohle, teďko, tak já na to přesunu tu tečku, jo. Teď je na to. Já myslím, že mám nějaký skurvený, teď ji furt vidím. Sabatu, máš tady bug, ne, nějaký? Co to kurva je? Teď ji nevidím. Aha, dobrý, já jsem měl špinavý monitor. Tak jo. Tak, myslím si, že dneska by to mělo jít v pohodě dohrát. Co si pamatuju, už toho tolik nechybí. Že to tady hoří, ale hlavně živí, tak funguje dál. No, nechci jí říkat, jo, ale u mě ve Wackersbergu ty čudlíky aspoň fungovaly.
Párkrát jsem se zmínil o tom, že jsem kdysi sloužil na Ostrzýštajnu jako řemeslník, který se staral o technický stav budovy. Jednou za mnou přišel Birkenstein s Pennerem a navrhli mi, že bych mohl pracovat v podzemí, kde bych opět dělal svoji starou práci. Souhlasil jsem, protože je to mnohem lepší než hnít v blázinci. Technický stav podzemní továrny, o jejíž existenci jsem dříve neměl ani potuchy, je však tristní. Ten, který navrhoval rozvod plynového potrubí, musel být buď sám blázen, anebo naprostý amatér. Při nejlepší péči permanentně hrozí nebezpečí výbuchu plynu. Řekl jsem to doktorovi Pennerovi, ale ten nad tím vším jenom mávl rukou. Tak nevím, co je lepší. Sedět v blázinci a zůstat naživu, anebo bejt tady dole a riskovat, že celá továrna schoří a dotla? Co? Že celá továrna schoří a jasní? Podepsán Hans Hirsch. Ubohý Hanzi, takže nakonec si skončil v této bohem opuštěné díře. Nejspíš, no. Nic jiného mu nezbylo, no. Počkej, kde je to Hans Hirsch? Něco mi říká, že tady má něco bejt, ale... Ne, nepamatuju si, že by tady byla nějaká taková píčovina, že bych musel odtlačovat bednu nebo něco. Poslední, ale no tak. To by nebylo dobrý. Světlo needed. Kurva. Já než jsem tady tohle zapnul, tak jsem hrál jinou hru, kde jsem se taky staknul totálně a je to tak nějak jako už trochu blbý teďko. Píčo. OK, nesvítit. Je tady něco, co by šlo zapálit? Není. OK, v tom případě. Ale tady nic není. Jo, tady je vidět, že nic není. Takže když půjdeme zpátky. Do toho výtahu asi ne. Mě tady na tomhle nejvíc mrdá, že já si tady stejně vysvítím ten... Ale není to páka. Kdybych chtěl být rejpal, tak tu není páka, takže ten výtah nemohl fungovat nikdy. Toho jsem si tak nikdy nevšiml. A to je jedno, to je se mnou takový detailista. Každopádně. Já nechci svítit, protože já to světlo budu potřebovat úplně na jiné věci potom. Ty krávo, teď já tady to... Tady je to slepá ulice, tady není co dělat. Jako fakt, ale to... Je to malý. Vidím to hned, že tady není co dělat. No, to je pěkný, ale... Jo, vole, já jsem sebral klíč. To si neudělal. Nedal si sem zámek, který vypadá úplně random, aby do toho lidi strkali klíč, že ne? To je taková píčovina tohle. Tady co? Jasně, tehdy existovaly detektory, normálně elektronicky laserový, který přesně věděli, kdo nastoupil do výtahu, že jo? Jsem si říkal, že tam není páka, tak s tím nejde odjet. Jde to.
ale nedává to smysl. Tak. To jsou ty doly, ne? Slavný. To víš, to je, to bude ono. O, ta ubohá cesta vpřed, když olej mi dochází. Všechno je v píči, zatímco já další lahvičky o oleje nenacházím. Čo, jak jsem Sabata, tak ten tady se vysral na to, aby někdo tady našel volej. Ten už byl tak nasraný, že musí dělat ještě doly, který si vzpomněl Svankes. Že tady určitě naschvál nenechal ani jednu lucernu. Protože já vím, jak Sabatu byl brutálně nasraný, když musel dělat tady ty doly. Já si to pamatuju velice dobře. Jako udělal pěkný, vypadají fakt dobře. Má to i dobrou atmosféru, všechno. Ale vím, že ho to nebavilo. Úplně si pamatuju tu diskuzi. Na co doli, ty vole, mě z toho praskne čurák, proč to budu dělat? No ale, ono... Aby hráč nebyl zmatený, no, tak bych to tam přidal. Teď už to máme skoro hotový, Sabatu. Tak proč ne? Ty vole, tady až... No tak to už můžu rovno nechat vytažený, že jo? Protože... Já jsem chtěl říct, až mi to dojde, tak tady bude vidět takhle, ale ono... Jo, ono už to ani vytáhnout nejde, tak to já jsem ani... Tak to já jsem nejspíš zmašnul F-ko v době, kdy už to ten hráč zatahoval sám. Fakt super to, ale geniální. Já už ani nevím, jestli je tady nějaký nepřítel, ne? Takže to bude fakt super. Tohle, hele, papír schovaný. Pane bože, tak to vypadá, že už mi to štěstíčko, že už mi to mý štěstíčko fakt úplně došlo. Že jsem si já vůl nechal nasadit chrobáka do hlavy od Hanze v Hirše, že prej se rávo se zdrhnout. Myslel jsem, že si fakt buď děláš prťou chlata, anebo že mu fakt straší ve věži. No jo, ale za nějakou dobu se Hans fakt zdejchnul. Všichni ho potom hledali jako divý a Pené byl rudený jako rak. Jak byl naprdnutý, tak jsem to zkusil taky, jenomže jsem neměl šajn, že ten praznecht Penner nechal doly zavalit, aby někdo další zase nevzal roha. A tak tu teďko sedím a nevím, co si mám počít. Když se vrátím, tak mě zavřou zpátky do pakárny a šlos. A když tu zůstanu, tak tu tutově natáhnu braka. Podepsán Tony, zvaný Štísko. A ti štěstí právě asi došlo z brde. No, dalo by se říct, že to trošku... Zatraceně! Jestli je to pravda a Penner nechal doly zavalit, tak jsem tu v pasti. Ježíš, hysterko, máš tady sud se střelným prachem. Tady to trošku připomíná Penumbru, nejenom tím prostředím. No, prostředí možná i tak ne, protože tady je furt světlo. Relativně. Já vím, já si na tu svoji hlášku, že tady je světlo, vzpomenu, až tady budu píčovat, ale jako je tu vidět. Ale spíš to ten osud, jo, že on vlastně Tom Redwood z Penumbry taky zůstal uvězněný někde v dole. Cestu blokuje zával, aha, jasně, tak to je asi první. Já to není první. To není první quest, ale oproti Wackersbergu je tady úplný minimum questů.
Proto mě překvapuje, že je tady takovej úplně zbytečný. Že i já, když nemám ani kapku vole, tak vidím, že je to jako zajebaný, že tím asi neprojdu. Tak, nic. Já jsem kvůli tomu šel pospátku, protože jedině tak dokážu se tady nějak orientovat. Jo. Je protože ono jít dopředu v úplný tmě je úplně k hovnu. Nejlepší se otočit zády ke světlu, ať aspoň má člověk nějaký orientační bod, kdy se pohybuje a kdy ne. Tady je taková tma. Taková skurvená tma. Já nevím ani, kde jsou dveře. Fakt nemám volej. Nemám. Počkej, ale ten sud se mohl dát tam, jak byl ten zábal, mně to nedošlo hned. To bylo kde? To bylo někde tady poblíž, ale... Do prdele. Tady se vymotat, to bude fakt challenge. Tady je zeď, jo, tady je nějaká... Ne, teď už zase nevidím nic. Je tu zeď. Ale tady je nic, to je taky zeď. To bude vozík, že jo? Jo. Což je asi dobře, protože kolem nějakého jsem před ním procházel. No dobře, ale když to tam dám, tak čím to zapálím, že jo? To je další věc. Je možný, že to bouchne jen tak. Nebo třeba po hodu kamenem, to já už fakt nevím. Kde to je? No, tak super, dobře, tak to zmizelo a... Teďko jako co? Jo, už to vidím, počkej, teďko jak to... Jsem to chvilku viděl. Aha, jo, takhle. To je přece Helmut. To je jedno. Musím o to vypadnout. Ahoj, já běžím. Nevím teda, jestli běžím, mě připadá, že se nehybu, ale jo, už jo. No, jestli to mám problém přeskočit já, tak co to monstrum za mnou? Já ho ani nevidím. Někdy musíte v životě udělat věci, které byste sice dělat nemuseli, ale přesto se do nich vrhnete po hlavě. Jako kdyby ve vás byla hnací síla, jež vás nutí vykonat něco nad rámec vašeho vlastního já. Je to touha po seberealizaci. Každý z vás se snaží v životě nějak prosadit, být určitou bytostí a dojít tak vnitřního uspokojení. Nedokážete nad tím pocitem vyhrát a často musíte absolvovat zkoušky nevídaně obtížné. A takový byl i můj případ. Touha po spravedlnosti mě donutila své souboj s odporným zlem, které se jako černá smrt rozlézalo po celém Bavorsku. Protože, jak už jsem řekl, mám od dětství jednu nepříjemnou povahovou vlastnost. Nesnáším lumpy. No jo.
Případ Penner vyvolal obrovský skandál, který přesáhl hranice Bavorska. Následoval monstrózní soudní proces s Birkensteinem, ve kterém jsem figuroval i já, co by korunní svědek. Birkensteinovy zločiny byly veřejně odhaleny, jednak na základě mnou předložených důkazů. Dále díky svědectví propuštěných pacientů, které nechali společně s Pennerem zavřít ze zjištěných pohnutek do bláznice. A v neposlední řadě díky svědectví jeho ženy, Stefanie von Birkenstein, která byla na základě nového lékařského vyšetření shledána příčetnou a svéprávnou. Všechen Pennerův majetek, včetně majetku řádu, byl zkonfiskován a veškeré finanční a majetkové transakce v jeho prospěch prohlášeny za neplatné. Většina z toho byla navrácena původním vlastníkům nebo jejich dědicům. A co zbylo, propadlo ve prospěch bavorského státu. Případ mi vynesl obrovskou popularitu. Pracovní nabídky se mi začaly hrnout v takovém množství, že se mi nestačilo odmítat. Osobní kurfiřt, pan Maximilian Josef, mě na Nymphenburgu za mé zásluhy vyznamenal a přiřkl mi malou doživotní rentu. Baron von Birkenstein byl odsouzen ke ztrátě majetku, jenž připadl jeho ženě Stefanii, a doživotnímu vyhnanství z Bavorska. Odešel do Vídně, kde se, dle mých informací, dopustil několika podvodů, na základě čehož se dostal do hledáčku rakouské policie a údajně pak uprchl do Paříže. Jeho další osudy nejsou známy. Ilse von Lipnitz se sice po Hermanově smrti psychicky zhroutila, avšak stala se univerzální dědičkou obrovského jmění Lipnitzů. Z prožitého utrpení se postupně zpamatovala a za nějaký čas se znovu provdala. Po smrti starého barona von Lipnitze z hradu Dunkensteinu neváhal správce Petr Schmidt využít nově vzniklé situace a odjel do Mnichova do Schwabingu, aby dal své služby k dispozici nebohé vdově po Hermanu. Můj přítel poručík Waldner byl povýšen na kapitána a stal se šéfem palácové stráže na Nymphenburgu. Mně je navěky zavázán, že se mu pomohlo v jeho kariéře. Blázinec na Blutenburgu byl, poté co vyhořel, nějakou dobu mimo provoz. Na státní útraty byl však zrekonstruován a jeho novým přednostou se stal doktor Uwe Kittel. Podzemní továrna se zhroutila, jakož i staré doly, které ve svých útrobách pohřbily nebohého Helmuta. Hansovi Hiršovi se doopravdy podařilo uprchnout z dolů a poté odejít do Vídně. Když se však dozvěděl, jaký nabrali události obrat, pochopil, že se nemá čeho obávat a počase se vrátil zpět do Mnichova, kde žije dodnes. A to je konec celého příběhu. Já sám vedu docela spokojený život a navíc jsem se asi rok po zakončení tohoto příběhu šťastně oženil. Co víc si přát? A ještě jedna věc. Inge von Lipnitz, jak jsem se později dozvěděl, nezemřela v Ostrzesteinu. O tom vypráví historie zvaná Castle Wackersberg, avšak to už je zase jiný příběh. Vážený Klausi Petersone, zasíláme vám tento list, který slouží coby oficiální potvrzení, že jste se stal držitelem státního vyznamenání Bavorského kříže, uděleného vám za vaše zásluhy z dobré vůle. Jeho kurfiřtskou výsostí Maximiliánem Josefem. Ze stejných příčin vám je přiznána pravidelná roční renta ve výši 5000 bavorských guldenů, která vám bude vyplácena doživotně vždy v první měsíc nového kalendářního roku. Podepsán Erwin Fleisig, šéf kanceláře jeho výsosti.